Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a s novou hrou, která se jmenuje Cossack 3. Je to strategická hra RTS, teda real-time strategie ze studia GSC, Game World, ukrajinského studia, které má na svědomí Cossack 2. A pokud se nepletu, tak i American Conquest. A tu hru jsem měl hodně rád. To byl v podstatě Cossacks, akorát v jiném prostředí, trošku vylepšený se myslím. Mě to vyhovovalo daleko víc než původní Cossacks. O čemže to je? Je to strategie? Je to něco, jako kdybyste si představili Total War a skřížili byste to s Age of Empires. Je to klasický RTS-ko, akorát tam máte opravdu kvanta jednotek. Nebo můžete mít opravdu kvanta jednotek. Tak, Cossack 3 vyšlo poměrně nedávno. Já jsem obdržel od vývojářů klíč pro videa. Nicméně recenze, ale recenze nedělám, takže videa. A my se podíváme na to, o čem že to je, jak se to hraje, jestli to je nějak vůbec dobrý, jestli to má cenu si to kupovat. A pojďme na to. Tak, máme si kampaň asi. Máme tady klasicky náhodou mapu, jak bejvávalo. Tenhle typ strategií víceméně vymřel na nějakou dobu. Hodně dlouhou dobu. A nedaří se ho skřísit. Jenom horko těžko. Některé pokusy tady byly, jako třeba Act of Aggression, nebo co to je? Jak se to jmenuje? Ashes of Singularity. A Grey of Goo, nebo něco takového, tyhle strategie. Ty se o to pokouší, ale ani jedna v podstatě neudělala nějakou velkou díru do světa. Zdali pak to bude Cossack 3, komu se podaří oživit tenhle žánr, těžko říct, uvidíme. Dáme kampaň, vidíte, je to v češtině. Obtížnost necháme na normální, což je asi jako easy, ale těžší, nejtěžší, nemožná. Nevím, proč to hrát na nemožnou, když je to nemožný. Necháme si ten na normální, protože jako vždy skáču po hlavě do něčeho. Zahrál jsem si tutoriál, jenom ten, tam jsou dva tutoriály, zahrál jsem si ten první, ten druhý už jsem kašlal, už na to nemám chuť, ani náladu, ani čas se plácat v tutoriálu. Budeme se učit za pochodu, jak je u nás zvykem v našich videích. A taky to si myslím i stejně nejlepší. Mě nikdy tutoriály nebavily. Tak, máme tady několik kampaní. Evidentně. Ta hra víceméně vyšla taková, jakože drhlo to, takže vydali patch hnedka snad ten den, nebo ještě až druhý den, nevím, tak nějak. A snad už je to lepší. Během tohoto tažení se naučíš velit vojsku, spravovat své hospodářství a pronikneš do tajů strategie a vojenského umění. Dozvíš se mnohé o formách útoku, vyzkoušíš si záškodit. Počkej. Jo, tutoriál. Počkej, ale já jsem to měl předtím omylem v angličtině a ona to tady ukazovala, že to je tutoriál, teďka to neukazuje, že to je tutoriál. Dobře, necháme to takhle. Služba svaté říše římské je plná vzrušení. Říše má stále plno nepřátel, jejíž zdolání je výzvou pro každého velitele. Po mnoha let žila Evropa ve stínu turecké hrozby. Nesčetněkrát pokusili se odbojní sultáni porobit Maďarsko a zvětšit své državy na úkor evropských zemí. Moc otomanům ale slábne a uzral proto čas ulevit Rakousko od tureckých výbojů. O evropskou nadvládu na západě usiluje Francie pod vedením Ludvíka 14. Konflikt zdá se být nevyhnutelný. Osvědčíš-li se jako schopný velitel, dostaneš příležitost ukázat Turkům, že s císařem si není radno zahrávat. Poté bude tvým úkolem přistřihnout křídla Francouzům a upevnit rakouskou vládu nad Itálií. Zvítězíš-li, staneš po boku takových velikánů, jakými byli Alexander, Cezar nebo Turen. Dobře, to zní zajímavě. Nebudeme si asi nějak extra vybírat, vybereme si tuhle kampaň, jak překazit úskoky nepřítele. Tak tohle už opravdu číst nebudu. Pokud někdo o to má zájem, nechť si to zapauzuje. Pauzujte, já vám to ještě posunu o ten řádek dolů. Tak, to bude snad stačit. Dáme zahájit misi. Uvidíme, co nás čeká v misi. Je to trošku jiný tohle, zatím jsme v podstatě hráli strategie jenom tahový, když nepočítám
Act of Aggression, to jsme hráli jenom tak jakože chvilku. To bylo v podstatě jenom jedno video, že jo? A pak stream. Tohle to pokusím se udělat nějak sérii. U těch real-time strategií je to takový všelijaký. Člověk to musí zapauzovat vždycky v nějaký moment. U těch tahovek je to přece jenom jednodušší, ty let's play. Uvidíme. Já jsem to zatím chvilku hrál. Není to vůbec špatný, je to prostě klasická strategie, jakou jsem hrával před hodně dávnem, kdy byste ještě, teda soudě podle věku mých diváků, kdy většina z vás, nebo velká část z vás ještě počítač ani neviděla. Takže dovolte mi, abych vám poblahopřál k povýšení plukovníku. Jistě chápete, jaké cti se vám dostává a jakou odpovědnost nyní získáváte. Váš pluk bude sídlit v mé pevnosti. Mám pro vás úkol. Než vám ho ale zadám, směle se vrněte na moji zbrojnici a vybavte své muže vším potřebným. Poté si promluvíme o vašem prvním rozkazu. Výborně, my jsme plukovník, kyrisník, Rakousko to nejsme my asi, že jo, tak generál taky nejsme my jsme asi tenhle. Tak, dobrý, máme, hlavně ono se to neovládá VASD, ale šipkama, jak říkám, stará. Kasárna 17. století Rakousko, takže se nacházíme v 17. století, stáje, kovárna, stáje, tady je diplomatický ten, co je tohle kasárna? Byl ti svěřeno nahoře, když tak se ukazuje úkol, byl ti svěřeno velení pluku a tvým úkolem je bránit postupu Turků. Vítězství získáme jedině tak, že zastavíme otomanskou ofenzívu. Pokud by hrdina kyrisník zemře, prohraješ, shromáždí vojáky a promluv si s generálem. Jo, hovičkej, tady je asi nějaký pluk. Oni se schovali tady za tohle? Nebo mám verbovat? Ne, počkej, tak jdem si promluvit. Okay. Po Turcích se slehla zem, buď otáhli pryč, nebo chystají nějakou nekalost. Prosím, vydej se na průzkum okolí, na malé turecké oddíly můžeš zautočit a vzít zajatce. Si nepamatuju, že by šlo. Začni u vesnice nedaleko města, v minulosti zásobovala pluk, kterému teď velíš. Tak, tady totiž není to jak třeba v Age of Empires, že vezmete prostě hromadu vojáků a jdete, ale dají se vytvářet jednotky, jako regimenty v podstatě. Tady máme tu vesnici. To jsou Turci. OK, takže my budeme muset asi verbovat, že jo? Tak jdeme naverbovat. Tam je jízda. Tak máme na výběr pikeníry, rondašíry a mušketýry. Když tak klasický upgradey, prostě pokud jste hráli Age of Empires snad i trojku, tak budete chápat, o co go. A pokud se nepletu, tak regiment tady má 36 mužů. Můžeme takhle naverbovat 36 chlapíků a oni nám vylezou. Jasně, můžete je volát takhle jednoho po druhém, jednak můžeme zazoomovat. Ta grafika se mi strašně líbí. Můžeme klasicky nasměrovat směr, kam se bude koukat. Osvoboď vesnice na východě. To jsou vojáci, všechno. Tady můžeme verbovat. Máme dvě ty. OK. 204, jo, my máme žrádla, tak toho můžeme naverbovat spousta. Takže naverbujeme ještě tyhle. Naverbujeme asi nějakou jízdu, asi jezdce krabat. Co je lehký jezdec vyzbrojený šavlí, jezdec vyzbrojený mušketou. A jezdec, těžký jezdec s vyzbrojeným mečem, zbroj chránící při šrapneli. Co se tady nachází za jednotky? Sypahý. Dobře, to mi nic neřeklo. Tak se verbujou pomalu ty mušketýři. Tady můžeme zemědělské náčiní upgradeovat a tady máme zase jezdce. No tak tohle je takový ten typ mise. Já jsem upřímně v těch strategiích nikdy příliš nehrál, to by bylo možná moc, co? Zkusíme, uvidíme, kolik jich bude potřeba. Nikdy moc nehrál kampaně. Mě to prostě nějak extrémně nebralo úplně. Tak, bude pak potřeba ještě naverbovat bubeníka a důstojníka, abyste mohli vytvořit regiment. My budeme potřebovat
akademii, jak to tam psalo. Ale evidentně v téhle misi stejně nemůžeme nic stavět. Takže prostě asi půjdeme rovnou. Ale půjdeme tady s armádou pikinírů. Už se koukám dostavila. Můžeme. Jasně, Regim, oddíl jedna. A ne, můžeme ho přiřadit. Zajmout řadovou formaci, tak to výborný. Ne, ale my potřebujeme kyrisníky k tomu. OK. Dobře, takže já verbuju krabaty, jezdce, kyrisníky. Vyžaduje vylepšení, 18. století. Vyžaduje vylepšení, 18. století. A to vylepšení tady samozřejmě není. Žádnýho vidláka, abychom si mohli postavit budovu tady nemáme. Víte, co je strašně zajímavý, čeho si teďka tady všímám, je to, že ta hra nedokáže udržet 60 FPS. Z nějakého důvodu má prostě problém ta hra. Ne, tenhle umí jenom kyrisníky, dobře. Má tahle hra problém udržet 60 FPS, což je strašně zvláštní, strašně blbý. 43, 47. Smích vás, brzy přejde bez věrci. Není všechno zlato, co se třpití našim mužům. Se nevyrovnáte, zásoby z téhle prohnilé vsi nasytí naše velké vojsko. Jídlo a rolníky převezeme na lodi. Vy ale řeku nikdy nepřekročíte. Na lodi? Slova těch kasířů mě uráží. Moc štěkají psi prašiví. Přívoz je na konci cesty, která vede na jich z vesnice. Vesničany drží tam, doženeme je. Jdeme! Na Turky! Musíme dohnat. No, autosave. To se verbuje, ještě se to verbuje. Tak, co tady naverbujeme? Co jsem tady verboval? Tu lehkou jízdu, že jo? Hele, jedničko, běž přesuňce. A vy budete dvojka, pánové, tak se taky přesuňte. Ale to je jinak důl. Těžíte, máte tady celkem 6 surovin. Máte dřevo, klasika, jídlo, kámen, zlato, železo a uhlí. Ti pohanští psi jsou stále na tomhle břehu řeky. Pospěš si, ať nám neutečou. No, teď se snažím. Hele, mušketýři tady jsou nějací. Ježíš, ty než se... A ustup! Prásk, bude možná moc hlasitý. Na ně! Dvojka to objede. Zautočte na mušketýry. A to jsou kopíníci. Zautočte nám. Z dvojky toho moc nezbylo. Ježíš, on toho tady má docela dost. To vypadá, že se budeme muset asi vrátit. Protože přicházíme o všechny. No, to už jsme ztratili. Dobře, tak. Aspoň víme s čím. Kde máme našeho velitele? Jo, ne, my jsme tohle z toho už obsali. Počkej, kde je velitel? Podařilo se ti zajmout turecký trén? Tvoji muži kořistili zásoby žhol, turecký vojáků a také munici. Dobře, výborně. Ha, achievement. Jo, já jsem ho nechal tady. Fuj. Tak to je paráda. Vy jste mě v podstatě ještě neviděli hrát nikdy tu. Real time strategii. Takže ještě nevíte, jak já to hraju. Hraju to stylem vyrob co nejvíc jednotek. Všechny je pošli na smrt. A pak vyrob ještě víc jednotek a pak je taky pošli na smrt. Takže asi takhle to hraju. Postavíme si nějaký mušketýry. Respektive střelce na koni. My jsme zajali tady tyhle ty budovy. Můžeme tam zajmout další budovy? Pošleme tam těžkou jízdu. Tyhle ty obydlí. To jsme zabrali. My, jde o to, že my nemáme žádný vidláky, že jo? Tady musíme prozkoumat, tady by snad mohla být nějaká budova, ještě jeden mlýn tam je. Taková ta základní budova, taky ten town center. Jo, stačí k tomu dojet.
Dobře, dobře, dobře. Ale Town Center tady žádný není. Škoda. No, jako dojmy z Cossacks 3 jsou zatím velmi, no, celkem pozitivní. Mrzí mě teda, že ta hra nefachá, jak by mohla. Jakože, sorry, ale tenhle typ strategie by sakra měl udržet 60 FPS. Úplně v klidu. Jako minimálně, samozřejmě. Jako neříkám, že by to mělo být maximum, ale... Není možný, aby tahle hra skákala mezi 40 a 60, jako. To je fakt blbost. Co já tady stavím? Počkej, proč tady stavím? Ne, to jsou... Jo, to je tenhle, jasně, dobrý, už jsem se lekl. Tak, ještě 3 tam zbývají. Tahle jízda tady bude za chvilku taky hotová. Výborně. Tady ta jízda se staví. Ta jízda už je hotová. Už bude hotová, tak postavím ještě další. Tak, jeden regiment bychom měli. Problém je ale, že já nemůžu postavit ty... Hele, pojedem se podívat. Já potřebuji... Vezmeme tohle. Uděláme klasiku, uděláme průzkum. Tak. Průzkum, hoši. Tak. Co tady stavíme? Tady stavíme tohle. Tady není 18. století. Stát! Vypadáte jako křesťané, jinak bychom vám do palic vyvrtali pár otvorů navíc. Chceme mluvit s vaším velitelem a neprozraďte nás, cože? Tady je celá osada. To jsou... Jsou to? Ne, to jsou panduři. OK. My tam musíme asi poslat toho velitele, že jo? OK, pošleme tam našeho velitele. Doufám, že ho nezabijou. Opevnění je na skvělém místě. Plánují-li Turci další postup, jistě si zvolí za svou základnu. Shite. Tak tohle bude trošku velký masakr. OK, tak je dobrý, že hra nás příliš nešetří hnedka v první kampani. Ty kráso, to je hrdina. To je hrdina, ten tady pomlátil Turků. Hele, koho jsme tady potkali? Buďte zdrav, herr general. Javol. Nein. Nenechte mě čekat, neboť nesu důležitou novinu. Právě se vracím z tureckého ležení na severovýchodě. Severovýchodě? Jo, to je tam. Ty kráso, kolik toho tady mají na té mapě. Ty... Jízda a dělostřelectvo se chystají táhnout na jich. Doslechl jsem se o vašich skutcích a rozhodl jsem se proto vás bez meškání vyhledat. To je zajímavé, že já vyhledal tebe. Jsem něco zmáčkl a už nevím co. Dobře, tady se teda nachází... Šajt. Muždíře, kanóny, všechno, jízda, sypafí, tataři. Mameluci, tataři, všichni tam jsou normálně, i Putin tam někde bude. Co je tohle to tady schovaný? OK. Jdeme dál. Promiňte mou opovážlivost, vaše excelence. Turci zužují toto místo bez ustání, musíme být ve střehu. Chvála bohu, že se od naší vesnice drží dál. Potřebuji dobrovolníky. Dobrá, pomůžeme. Ve více lidech se to lépe táhne, že? Prozradím vám tajemství. Nedaleko vesnice, dále na východ je brod. Ba co víc, každému, kdo o to projeví zájem, umožním, aby se k vašim silám přidal. Prosím, excelence, neprodejte jejich životy lacino. Super, tak jsme tady naverbovali jednotku pandurů. Škoda, že to nejsou obrněný transportéry, ale aspoň něco. Myslím, že s naším plukovníkem se vrátíme asi zpátky na základnu, do pevnosti. A budeme hledat, on mluvil o nějakým brodu. Kde je ten druhý? Tady je ten druhý. Musíme najít ten brod. Jo, ono to tady funguje takhle, aha. Ono se to nezůstává odkrytý. Ono to zůstává černý. Jenom pouze tam, kde mám budovy, tak to zůstává. Jo, OK. Doplňuje jednotky? Nedoplňuje jednotky. Ale co kdybychom tu hru trošku rozbili a začali posílat jednoduchou pěchotu takhle po troškách? Tím mu vyvraždíme tu
pěchotu tam. Protože mě štve, že já nemůžu verbovat tyhle cty. Ty důstojníky a toho. Jak se mu nedává. To je furt verbu? Kolik já mám limit jednotek z 390? To je mimochodem další z těch výborných vlastností her tohle typu, že a co mi vadilo strašně na... To jsou rolníci u Brodu? Výborně, máme vidláky. Počkej, ale to musím zase poslat asi plukovníka, co? Co mi vadilo strašně třeba na Age of Empires nebo podobných hrách, že jste měli limit. Kde je ten náš velitel? Kde je velitel? Hledá se velitel, ztratil se velitel. Tady není. Že jste měli limit prostě jednotek, jo? Že jste měli 200 jednotek, nebo spíš 200 lidí jste mohli mít, takže stovku nebo třeba 80 zabírali právě vesničani a zbytek bylo jenom pro vojenské jednotky, což bylo dost málo. Krabat. Kde mám velitele? To je dobrý, tak já jsem ztratil velitele. A FP se jde zase do hajzlu. 40. Proč? 42. Z nějakého důvodu prostě v určitých chvílích z ničeho nic to jde do háje úplně. Už je to zpátky na 60. Tady v tomhle, v téhle pevnosti. Když to přesuneme sem. 30. Ty kráso. OK, tak tohle je velký problém. Tohle je velký problém, to se mi nelíbí, to se mi hodně nelíbí. Počkej, já ho poslal. Jel, tady je krabat, ne? Počkej, tak bylo ti svěřeno velení pluku a tvým úkolem je bránit postup Turku, vítězství získám jen, takže jste měl otomanskou ofenzivu, pokud tvůj hrdina Kristník zemře, prohraješ o svůj rolníky u Brodu, chystej léčku z mocí se nepřátelských děl. No, to je krásný, já jsem, bych rád našel svého velitele. Jo, tenhle jde sem. Jo, to byl jako naplánovaný event, jasně. Tady je. Jo, on byl... byl naplánovaný event. Dobrý. Herr plukovník, povídá se, že spřádáte smělé plány. Jistě uvítáte pomoc. Nahánět rolníky skutku není ta nejbáječnější práce na světě, žano. Plánování vojenských tažení nabízí mnohem více zrušení. Co kdybych vás zprostil vašich ordinérních povinností a dovolil vám věnovat se jen těm opravdu podstatným záležitostem. Z okolních vesnic vám přivedu muže, mladé a zdravé hochy, poctivé pracanty. A moje služby nestojí mnoho. Oni sem zavedli takový trošku RPG prvek, že si můžete vybírat ty odpovědi. Tam je nějaký takovýhle příběh, to je docela dobrý. Je to v podstatě na stejný úrovni jak Fallout s těma možnostma. Ještě máte víc možností ve Falloutu. Teďka ty čtyřce máte jenom ano, ne. Ach jo. Dobrá, tady máš 100 zlatých, uvidíme, koho mi přivedeš. Pravda, pravdoucí pracanty potřebuji, nabízím ti 1000 zlatých, hned mi je přived. 1000 zlatých, nejde to trošku. Skvělé načasování, pane. 10 000 zlatých. Přikážu vám 1000, zlatá střední cesta. Jak bylo vydáno, herr plukovník přivádí muže, kteří pro vás budou pracovat. Nechť vám slouží odaně. Byl mi potěšením s Bohem. To je vidláků. Tak, výborně, a jdeme se na to pustit. Jdeme se pustit do toho. Tak, výhodou je, že můžete takhle vzít hromadu vidláků. A kde máme akademii? To věš, to je akademie, to potřebujeme. Kam dáme akademii? To je blbý místo, Mimochodem, jak se otáčí? Oh, shit! Postavte rychle akademii, pánové, a postavte ji tady třeba venku. Oni budou chodit do školy. Zahradby. Útočí Turci! Pozor! Lehká jízda. Ta jim vpadne do zad. Střelci. Proč jdou jak dopředu? By měli jít spíš naši kopíníci, což mi říká, že asi budeme, jinak můžete vytvářet do nekonečna vojáky, což asi začneme dělat. Obsadili opět tady vestici a my se budeme muset pustit do nich.
a zabít je. Tak, já jsem chtěl tady udělat tohle sto. Oh, shit, oni můžou střílet, dobře, to není dobrý. To uděláme asi příště. Stejně jako se možná vydáme tady příště do boje. Co to je tady za... Kam jedete, pro boha? Tady se sformujte. Postavíme asi další jezdce nějaký. Postavíme 10 jezdců. A nějaký zase 20 lehkých jezdců. A nějaký ty rondašíry by to chtělo, co? Takže třeba 36 rondašírů, tak ať máme regiment. To se staví, co se ještě staví? No, musíme postavit nějaký doly, že? Vesnice, ukládá mi to, paráda. Doly jsou někde až tady, takže budeme muset prvé dobít opět tu vesnici. Můžeme postavit tady jednu farmu, si myslím. Tady, kdybychom postavili farmu, výborně. Běžte hoši, budeme potřebovat postavit asi nějaký domy, to nemůžeme, vyžaduje budovy, radnice, kde můžeme postavit radnici? Proč nemůžeme postavit radnici? Kde je radnice? Tržiště, stáje, katedrála, skladiště, obydlí, mlýn. To je dobrý, tak já, abych postavil něco, potřebuji radnici, ale nemůžu to postavit, protože nemám radnici. OK, tak jo, ne, tohle zrušíme a stavíme naše tohlensto, mezitím budeme potřebovat asi i vylepšit naši armádu, uvidíme, jak bude probíhat nové typy širokých mečů, šavlí, jasně, paráda, máme postavenou akademii, výborně, nové, takže tady je zase miliarda upgradeů, to je všechno krásný. Hoši, musíme počkat, až to bude vypěstovaný. Tak, výborně, já myslím, že to by pro první díl stačilo. Kosax nevypadá vůbec zle. Vůbec ne. Jediný, co mě štve, tak je to FPS. To mě teda docela dost štve, protože se to seká blbě. Ale jinak je to paráda, jinak je to ta klasická stará dobrá strategie, kterých jsem hrával jako mladý hoch spoustu a strašně mě bavili. A evidentně mě furt baví. Takže tohle snad nebude výjimka a bude to furt skvělá pařba. Tak já vám ještě jednou moc děkuju. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Kosax 3. My se uvidíme určitě u dalšího dílu. Já tady spojím ještě, abyste viděli, jak to vypadá. Mělo by to jít. Bum, jasně, pikeníry a máme regiment, můžeme si vybrat buď to formaci takovouhle, nebo formaci takovouhle, a nebo čtvercovou. Což si zvolíme pak u všech. No, uvidíme. Tak jo, ještě jednou díky a uvidíme se příště. Čau.